Krásný den přeji všem divákům, kteří se nemohli dočkat dalšího dílu vědomostního pořadu Kličkuj. Poprosím dva naše dnešní odvážlivce, aby se nám krátce představili. Ahoj, jmenuji se Milan, přijel jsem vám z Krumvíře a hraji za Spartu Praha. Ahoj, já jsem David, je mi 31 let, přijel jsem z Prahy a mezi moje koníčky patří sport a volný čas trávím hlavně s rodinou. Normálně nebo sekera? Sekera. Děkuji za představení. Začínáme. První otázka. Pan David. Tak rekordy a statistiky za 500. Admir Ljevakovič je rekordmanem v počtu nazbíraných žlutých karet. Kolik jich během svého působení v Teplicích dostal? Tolerance plus minus 10 karet. 100. Bosenský záložník ve službách Teplic viděl žlutou kartu v české lize celkem 106krát. Jste v toleranci. Výborně, David. Pan Milan. Dám si osobnosti za 500. Vyjmenujte alespoň dva ze tří aktivních hráčů, kteří odehráli v lize přes 400 zápasů. Milan Petržela. Pepa Jindříšek. No ano, nestárnoucími ikonami jsou Milan Petržela, Václav Procházka a Josef Jindříšek. Vracíte se do hry, pan David. Se líbí ty rekordy, já mám rekordy za 400. Jaký je nejvyšší počet žlutých karet udělených v jednom utkání? Tolerance plus minus jedna karta. Nejvyšší počet v jednom utkání? To nevím. 14. V jednom soutěžním utkání bylo uděleno nejvíce 12 žlutých karet. Těsně mimo toleranci. Pan Milan. Vezmu si rekordy a statistiky za 300. Rekordmanem v počtu vstřelených gólů z pokutových kopů je držitel 5 mistrovských titulů, který si českou nejvyšší soutěž zahrál za 5 různých klubů. O kterého hráče se jedná? To vím, to nevím. Teď trénuje podle mě, teď je trenér. Asistent trenéra by to měl být teď podle mě. Nevím. Je to Horvy? Ano, zmiňovaným hráčem je Pavel Horvát, který je zároveň rekordmanem v počtu gólových asistencí. Pan David? Máme trenéry za 500. Kolik z aktuálních trenérů ligových týmů získalo titul v hráčské kariéře? 2. To není zcela přesné. Jako hráči získali titul 4 aktuální trenéři. Luboš Kozel, Jiří Jarošík a Michal Bílek a Radoslav Kováč. Pan Milan. Jaký klub za 500? U zrodu tohoto klubu stála snaha vysokoškolského vlasteneckého sdružení Literární a řečnický spolek, který chtěl přilákat více studentů ke sportu. Následně na valné hromadě byl založen sportovní odbor ACOS, čímž započala historie tohoto klubu. Olomouc. Mluvíme samozřejmě o držiteli 21 českých a československých titulů SK Slavii Praha. Pan David. Tak osobnosti za 400. Ve kterém ligovém klubu ukončil svou kariéru Luděk Zelenka? To bych měl vědět. Jablonec to asi nebyl, ale Jablonec mě jediný napadá. Bylo to v týmu Bohemians. Jedeme dál. Pan Milan. Osobnosti za 300. Kdo je jediným aktivním hráčem, který pokořil hranici 100 vstřelených gólů v lize? Škoda, Milan. Této hranice dosáhli celkem 4 hráči, z nichž jediným aktivním je Milan Škoda. Zvolil jste dobře, pan David. To už musím riskovat, co? Nervózní z toho. Tak dáme ty zajímavosti za 500. Jaká byla nejnižší návštěva na ligovém zápase? Tolerance plus minus 20 diváků. 100. Bylo to na zápas mezi Blšany, které tehdy hrály své domácí zápasy v Příbrami, a Jabloncem. Dorazilo pouze 51 platících diváků. Hezky. Chci říct těch 20 jenom.
Já jsem nějaký úplně napadl, ale stejně bych nebyl v tolerance. Ne. Co se dá dělat? Čeká nás poslední otázka. Pan Milan. Ligové zajímavosti za 400. V anketách LFA se hlasuje od sezóny 2013-14. Kategorii objev sezóny vyhráli jen domácí hráči s výjimkou sezóny 2020-2021, kdy je ovládl zahraniční fotbalista. Kdo byl o ním hráčem? Víš? Já si myslím, že vím, ale nevím. Nevím. To byl Sima, ne, ze Slavie. Byl jim senegalský útočník Abdallah Sima. To mě nezajímá. Je rozhodnuto. Máme gratulace. Děkuji, že se vymačkal. Sláva vítězům, čest poraženým.